jsem dělal s tebou. Ty vole, co je to za kokota? Jak to to může vyjet na silnicu? We'll be right back.
ten... Tak, Vojta. Jde, jak to bude dělat. Parkoviště se nedá dostat? Ne, nahoru se nedostanete, jedině tady autobusovou dopravou nahoru. Jako je tam plno, jo? No a navrch to nic jízdne vůbec. A mám řetěz, já nic řetězama. Dobře.